Dobrý den, Martina Sloukala znal mimo kruhy hokejových zasvěcenců před víkendem opravdu málo kdo. Jenže poté, co se do médií dostala nahrávka z šatny dorostenců Techniky Brno, je z něj prakticky přes noc mediální celebrita. K nevybíravému proslovu, kde u svých svěřenců drsně hodnotil aktuální kondici, životosprávu a plísnil je za telefonáty od rodičů, přidal i výživové poradenství a nelichotivě se zmínil také o některých zkušenostech jeho týmu. Z ohlasů sportovní veřejnosti na internetu a sociálních sítích to vypadá, že převládá spíš pozitivní hodnocení Sloukalova projevu, které ke sportu a trénování patří. Na druhé straně zaznívají hlasy, které spíše akcentují jednu rasistickou poznámku, hovoří o některých aférách z trenérovy minulosti a zpochybňují účinek takového typu projevu. Kde je hranice zdravé motivace, kdy se z hry pro zábavu stává tvrdá dřina, která přináší i stres a diskomfort? A existuje vůbec jedna správná cesta a přístup k trénování mládeže? Tak i na tyhle otázky se budeme snažit najít odpověď se čtveřicí hostů podcastového speciálu. Vítám Jana Povýšila, pětinásobného paralympijského medailistu v plavání a sportovního redaktora CNN Prima News. Ahoj. Ahoj, ahoj. Víta Petráka, bývalého basketbalového hráče, trenéra a manažera produkce projektu Bez frází. Ahoj i tobě. Ahoj. A Ondru Zamazala, hokejového a florbalového komentátora ČT Sport. Ahoj, Ondro. Ahoj, dobrý den všem. Od mikrofonu vás zdraví Jiří Kalemba a pojďme se tedy vrhnout na filozofické úvahy ohledně výchovy a trénování mládeže. Pánové, mě by zajímalo nejvíc, protože já jsem si vás vybral i proto, zejména teda Honzu, který zastával ten názor, že to asi bylo moc, protože to napsal na Twitteru. Vít Petrák zase zná tu stranu velkého tlaku ze strany rodičů a jak moc to může pro trenérovou práci být nepříjemné. A Ondra zase ví věci z hokejového prostředí. Takže, pánové, mi to postupně. Bylo to moc? Proč ano? Jak by se to dalo udělat lépe? Honzo Povýšile, můžeš začít. Hele, zrovna tohle úplně asi jako extrémně moc nebylo, jo. My úplně nevidíme do toho pozadí celého toho případu, nevíme, co ty kluci dělali. Jestli je nechal 2 měsíce jako bez dozoru ten trenér, tak je to na půl jeho vina a seřvali vlastně v podstatě za to, co je i trochu jeho vlastní vina. Jako 2 měsíce nechat prostě 15-letý kluky úplně bez dozoru, to jo, nemyslím si, že je to úplně správně. To, že tam má nějaký rasistický urážky, kdo zná Martina Sloukala z Twitteru nebo z Facebooku, tak to vůbec nepřekvapí, protože on prostě rasista je naprosto evidentní, ale zase do toho proslovu, když ty kluky chcete nějakým způsobem jako pobavit, jestli to tam úplně patří nebo ne. Prosím, já si jenom předem říkám, je tady moje dcera, takže možná určitě nějaký výkřiky táta a podobně. Tak, když tak Honza drží nějaký hrníček, to tam, tom, abyste viděli jako kontext toho. Ne, prosím, já mám krávu, která byla symbolem paralympijských her. Dobrý, tak krávu, já viděl se všude jednorožce, protože mám taky malou dceru. Ale dobrý, no, takže v kontextu toho, co se jakoby stalo, co vyšlo ven na té nahrávce, je to takový napůl standardní projev, on vlastně napůl je jako uráží, ponižuje, protože prostě vpálit někomu se vštlustej, není úplně jako z mýho pohledu to nejsprávnější, co by ten člověk měl udělat, a ty rasistické poznámky si mohl taky odpustit, jo. Na druhou stranu ten projev není nějak extrémní, když by se udělal trošičku jinak, tak si myslím, že je to relativně standardní trenérský projev, takhle po návratu. Ty jsi tam totiž vlastně na tom tweetu napsal, to si opravdu trenér nedokáže získat respekt s vašima urážkama, což mi přijde, že... Jasně, a to nebyl... Ale to já jsem nenarážel úplně jako na Sloukala. Myslel jsem jako obecně prostě jako tady ten přístup jako obecně. Mě prostě hrozně naštval ten přístup za těch 24 hodin, než se mezi těma dvěma tweetama, co se jakoby odhrálo na síti. Protože vlastně všichni najednou začali, no jako jak s nima chcete jednat jiná. To za A, že prostě jako s puberťákama nejde jednat jako jinak, než jako prostě a podobně. A ještě navíc s tím, že... Já se hrozně omlouvám, ale žena ještě... Pohodě. Ne, tak má, je to o dětech částečně, tak má to taky z kulisou prostě, jako no. Vyrůstají sportovky. A že vlastně všichni jsme si tím prošli. To je prostě jedna z věcí, kterou jako nejsem moc ochotný uznávat, že všichni jsme si tím prošli, že to je takhle správně.
Jo, když na tebe prostě trenér řve, tak si myslím, že to není úplně jako úplně správně. Tě může nějak nemotivovat, ale aby tě dořval jak malýho parchanta, asi není úplně, úplně správně. Tak já teď Honzovi odeberu slovo, přejdu na další naše dva diskusí. Jde o to, že já jsem tohleto téma pojal jako za své v tom, že se k němu chci dobrat nějaké jako věci nebo k nějakým proto, že sám mám hokejového hráče, 11-letého tedy, už vím, co v té šatně se děje. Zároveň vím, jak umí působit kliče na trenéra, jak to pro ně může být jako nepříjemná věc. A za třetí vlastně i sám jsem si taky prošel sportovní výchovou i toho, když jsme měli trenéra, který na nás hřval. Bylo to pro nás stresující. Za 3 roky už jsme pak neslyšeli ani pokyny, protože nám to hřvaní úplně procházelo. Jsme to jako neřešili, i když měl jako nějaký dobrý point. Takže bych se vlastně, Vítku, chtěl zeptat tebe, co ty stran toho, jako čím i vlastně ten fan začal, to, že mu prostě volají rodiče, protože mně přijde, že v určitém věku už by ty hráči měli mít odpovědnost za to, jak k tomu sportu přistoupí. A přijde mi, že hranice 15 let, že už to úplně jako děti nejsou, protože viděl jsem 15-letý hokejisty na to, že už se můžou být jako skoro dospělí. Jako, co si o téhle straně toho incidentu myslíš ty? Jednoznačně tady to je za mě ten problém. Jo. Já bych strašně rád tady hodnotil nějaký projev trenéra, který je jednoznačně nějakým vyústěním nějakého pravděpodobně dlouhodobého problému. Protože prostě to je 8-minutová nahrávka a hodnotit tam slova, který řekl, který jednoznačně byly podloženy nějakýma emocema, byly vytvořeny z nějakého nátlaku, v kterém on byl. Ten trenér, tak prostě podle mě nepřísluší jako hodnotit to, že tady to si neměl říkat, tady to si měl říkat, to prostě v takhle emotivním okamžiku podle mě, pokud ten člověk je samozřejmě emotivní, ten trenér, tak to ani nejde se jakoby uhlídat. Takže podle mě tady to je jenom jakoby vyústění celý situace. A přesně moje první věc nebo myšlenka, která mě napadla, když jsem tady Hansko slyšel, tu nahrávku, tak bylo to, jak se tadyhle ta nahrávka mohla dostat ven z kabiny. A je jedno, jestli ten trenér řekl, klidně si mě točte nebo ne. Ale to je dle mýho naprostý selhání celého toho týmu, celého toho kolektivu. Protože prostě v kabině se odehrávají věci daleko horší, když to třeba řeknu, i bez trenéra a tak dále. A jsou tam prostě věci, je to prostě kabina. Je to prostor, kde se tvoří ten tým. A pokud z té kabiny něco vyleze ven, tak ten tým nefunguje, tak je tam něco špatně. Takže to byla jakoby první věc a ono to úzce souvisí i s, přesně s tou zodpovědností a odpovědností těch 15-letých kluků, protože tak, jak on tam ten trenér naznačil a to je špatně, tak pokud jako mu volají rodiče a maminky, v kolik mají jejich děti trénink, to je podle mě prostě špatně. Já chápu, že ty rodiče mají nějaký program, musí se to nějak naplánovat, pravděpodobně ty děti vozí na tréninky, nicméně ty rodiče se mají zeptat toho syna a pokud ten syn řekne, já to nevím, tak má říct, tak si zavolej trenérovi a zjistí si to. A ne, já zavolám trenérovi a zjistím to, udělám to za tebe. Že to je přesně přejímání odpovědnosti za něco, co odpovědnost má ten hráč a přesně pak se takhle ty hráči chovají na hřišti a chovají v kolektivu a nepřijímají odpovědnost za svoje jednání. Jako je to jedna z věcí, které mě u toho napadly, když jsem se přesně jako v sobě snažil dobrat toho, proč tu nahrávku někdo zveřejnil, jako co byl ten záměr. Tak jestli to nebylo na to upozornit na možná i horlivou povahu trenéra Sloukala, protože když se člověk samozřejmě trošičku ponoří, jak už říkal Honza, povýšel do jeho Twitteru, tak zjistí, že jako má určitý názor. A když se potom pídí ještě po nějakých jako bývalých působištích a zjistí, že vlastně profesionální si na jeho metody třeba občas stěžovali a jsou tam některá stejná místa, tak jestli to třeba nebylo tím, že někdo chtěl upozornit na to, že prostě je velká horlivost Martina Sloukala. Ondro, kde vlastně Martin Sloukal a jaký je tvůj jenom dojem z téhleté kauzy, která se kolem toho jeho projevu rozpoutala? Osobně se neznáme, ale Martina Sloukala registruji už velmi dlouho od té doby, co spolupracoval někdy kolem let 2003-2004-2005 s Patrikem Eliášem, tedy bývalým českým hokejistou, dnes trenérem, vítězem Stanleyova poháru, který strávil 20 let v NHL. A potom předváděl se svými týmy zajímavé výkony i výsledky v průběhu času, třeba vítězství v extralize juniorů se znojemskými Orly. V roce 2011 trénoval v druhé české nejvyšší soutěži,
na Slovensku, v EBL lize, mimochodem taky znamské Orly, takže řekněme, že jeho trenerská kariéra je celkem barvitá. Uchopit celou tu kauzu je velmi složité, ale z mého pohledu se střetávají dva proudy. A to jsou formalisti, kteří se vyskytují u všeho, co se namane v české společnosti. To znamená lidi, kteří hledí pouze na formu. A ta forma nebyla dobrá. To se shodneme, že v některých momentech, a už jste to shrnuli, Vít i Honza, i Jirko to ostatně naznačil, že jsou tam rasistické poznámky, že jsou tam vulgarity, že jsou tam slova, která navenek do formální, řekněme nějaké společenské komunikace směrem ven nepatří. Na druhou stranu to neznamená, že tenhle typ komunikace nepatří do kabiny. Všichni, kdo sport dělali na nějaké úrovni, tak ví, že v kabině se občas takhle komunikuje. A správně, jak Vít poznamenal, problém celé té věci je, že se to dostalo ven na veřejnost. Protože takových projevů trenérů, jako předvedl Martin Sloukal, jsou, typuju si, desítky za sezonu v různých sportech. Vzpomeňme jenom tu kauzu Michala Jägra z Klášterce, která stála i místo, to bylo úplně identická věc, že jo, v podstatě. Přesně, takže to je podle mě jedna zásadní věc, že ačkoliv, zase jak správně Vít poznamenal, Martin Sloukal vybídl hráče, ať si to nahrávají, zřejmě s tím úmyslem, aby měli dostupné informace v telefonu a mohli si to pustit a vědět, jak se mají stravovat. Nebo jako, mají jaký mám jídelníček, kolik krutího a tak. Jasně. Tak zřejmě nikdo nepředpokládal, a speciálně Martin Sloukal, že to někdo vynese ven. Takže to je první problém celé téhle věci. Druhý už jsem naznačil, že jsou lidi formalisti, kteří dbají jenom na tu formu a vůbec nejsou schopni dohlédnout nebo vyhlédnout mimo horizont této jedné části a zkusit si v sobě uvědomit, že Martin Sloukal poukázal na závažné věci, které souvisejí se současným sportem anebo s výchovou sportovců u nás v Česku. A myslím si, že pokud ta nahrávka, byť teda zřejmě nezáměrně vypuštěná ven, nebo záměrně od někoho, ale od něj nezáměrně určená pro veřejnost, spustí nějakou celospolečenskou debatu, tak si myslím, že to ten účel, byť znovu podotýkám, nezáměrně splní. Přesně tak. Já jsem se dostal na Twitteru do jako docela zajímavé komunikace vůbec v rámci celého víkendu, protože těch odpovědí na to, co jsem napsal, bylo dost. Já jsem zmínil to, že a přesně beru to jako izolovaný incident kabiny sportovního týmu s tím, že vím, jak sportovní tým funguje a zažil jsem prostě stejně jako spousta z vás tyhle ty momenty xkrát za svoji jako velmi amatérskou kariéru. A jde mi spíš o to, že on poukázal na jednu z věcí, protože my se neustále ve sportovních kruzích bavíme o stavu českého sportu, o tom, co se změnilo ve společnosti, jaký je vývoj, co to znamená se sportem. A jedna z těch věcí je, že se změnili rodiče a změnili se i ty děti v závislosti na to, já to vidím na tom hokejovém příkladu svého týmu i rugbyovým svý dcery. Prostě rodiče dovezou děti na trénink, odvezou je, plánují mi v podstatě každou minutu jejich času jim dokážou naplánovat a děti nemají čas přemýšlet o tom vlastně, co dělají, přemýšlet o tom, jak ten trénink třeba probíhal, zamyslet se vůbec nad tím sportem jako takovým, protože týmový sport je přece i o tom, že vlastně se snažím na něco přijít, že o tom sportu přemýšlím, snažím se mu porozumět. Nejen to, že mi tam někdo doveze, já dělám to, co mi někdo řekne a pak odjíždím. A pak to přesně vede k tomu, když mám 2 měsíce volného času, tak na to úplně kašlu a já si dokážu představit, že tohleto jako trenéra Sloukala muselo strašně moc jako naštvat. A já jsem právě zaznamenal to, že přesně byla skupina lidí, kteří říkali, takovýmu člověku bych dítě v životě nesvěřil a pak bylo naopak spousta dalších lidí, kteří říkali, tak jako mě tohle to vůbec nevadí, protože přece je to potřeba. Všichni bychom chtěli, aby naše děti trénoval Jürgen Klopp nebo nějaký prostě mega sympatia, ale je jasný, že se to jako nemůže vždycky stát a lidi jsou jako různý. Vítku, vzhledem k tomu, jaký máš zkušenosti s tím, jak rodiče dokážou tlačit vlastně na trenéra nebo na tu trenérskou pozici s tím, co má a nemá dělat. Dokáže si představit, jako co by se jako mohlo stát, aby jako někdo jako Martin Sloukal podlehl tlaku rodičů, jako, nebo jakým způsobem se s tím vlastně jako vypořádávat, jak moc nepříjemná věc to pro tu práci je? Tady to je hrozně komplexní jakoby, téma a těch aspektů je tam strašně moc, protože ten tlak z těch rodičů může být z různých stran a nemusí to být tlak jenom na trenéra, ale může to být tlak na klub a v ten moment klub tlačí na trenéra, může to být tlak na reprezentační trenéry a reprezentační trenéry tlačí na trenéra,
může to být tlak jakoby na federace. Prostě záleží na tom samozřejmě, co, teď to řeknu možná blbě, co mají jako za hráče doma. Nicméně je to přesně ten jeho projev, je podle mě i trošku nějaký vnitřní se vypořádání s tím tlakem z těch rodičů a trošku přehození a uvědomění si, aby ty hráči si uvědomili, že ty rodiče nebudou mít s pominutím za zadkem celý život, ale že se prostě musí naučit jednat oni sami. Jo, čili, protože, nebo takhle, já jsem ve své trenérské kariéře, ač nerad, tak podle mě tak 3x, 4x na poradě jsem se taky zmínil o rodičích, ono by se to správně dělat nemělo, nemělo by se vůbec jakoby mluvit o rodičích jakoby těch hráčů. A nicméně pamatuju si, že mě taky k tomu ten tlak jako občas dohnal, ale to jsou prostě takové jako bezvýchodní situace, kdy už ten člověk neví, co má dělat, než že prostě jde napřímo za tím hráčem a prostě řekne mu, prostě mě to nemyslíš vážně, to už si děláš srandu, jako ty tady jako podkopáváš, nechci říkat moji autoritu, ale podkopáš kompletně celý ten tým, jako ty nejsi součástí toho týmu, jestli máš nějaký problém, tak to pojď vyřešit buď to přímo se mnou, anebo to pojďme vyřešit v rámci kolektivu. A ne, že to ženeme prostě do úplně jako jiných nesmyslných výši. Vítáme také dalšího diskutujícího, který se k nám připojil. To je Petr Vítisk z Klatov, se kterým jsme se dali dohromady přes Twitter. A Petře, ahoj. Ahoj, díky za pozvání a omlouvám se za zpoždění. Úplně v pořádku. Já jsem tě oslovil kvůli tomu, že ty máš zkušenosti s trénováním vlastně mládežnických dětských kategorií, sám jsi ještě aktivní hráč. Tak by mě vlastně zajímalo, jak se v té trenérské hlavě dává dohromady ten přístup a jak to volíš i podle toho věku. Protože samozřejmě, teď se bavíme tady o nějakém v úzovkách stylu diktátorský drill a styl takový jako demokratický kamarád. Jako, že to jako z těch diskuzí vyplynulo, co lidi jakým způsobem preferují nebo jak by si představovali trenéra. Mě by zajímalo, jak se snažíš ty uchopit tu práci s dětmi a jak v závislosti na jejich věku třeba i zvyšuješ nároky. A jestli ti třeba přijde, že na 15 leté to, co předvedl trenér Sloukal, je vlastně jako OK občas jako takhle jim říct, že jestli se někam chtějí posunout, tak prostě s nimi úplně kamarád být nemůžeš. Tak u těch 15-letých tam už asi je potřeba být nějakým způsobem tvrdší. Otázka, jakým způsobem, jestli to nebylo moc, nebo bylo moc. Posuzovat jednu nahrávku, podle mě není nějaké objektivní měřítko. Co se týká toho přístupu k těm dětem, tak u těch nejmenších samozřejmě nic takového absolutně nemůže existovat. Tam prostě ty malé děti to musí bavit, tam pokud na ně člověk bude křičet, to všichni znají z domova, kdo má děti, pokud na ně budu křičet, tak ničeho nedosáhnu. U těch 15-letých tam už je potřeba tvrdší ruka, bez pochyby, ale taky záleží, jakým způsobem vlastně funguje i ta kabina, jakým způsobem funguje ta parta mezi sebou, jak dlouho jsou ty kluci spolu, protože vím, že mě se třeba neosvědčilo, když právě u těch 15-letých ty kluci vlastně drželi hodně pospolu, ale byl tam jeden špatný element takový a ten klučel jako vyloženě cílně podkopával vlastně autoritu nás dvou jakožto trenérů. Zkusili jsme to na něj, tak prostě jsme to kluka normálně se vyhodili z tréninku a podobně. A nevyplatilo se nám to, protože jak ty kusy drželi spolu, byla jedna parta, tak se to obrátilo proti nám a i se stalo, že skoro nikdo nepřišel na trénink a podobně. Takže to je to hodně o té partě. Je to opravdu přístup k té partě, protože přece ta kabina je jeden velmi dynamický celek, podle mě. A ke každé kabině a ke každému dotlivci v té kabině by se mělo přistupovat trošičku jinak. Jasně. Honzo, Povýšile, já jsem tě na chvilku mutnul, vlastně jsem zjistil, že se to dá udělat, teď jsem tě unmutnul, protože se tě chci vlastně zeptat, jestli tady z nás, jako co se týká výkonnostního sportu, vlastně to dotáhl jako úplně nejdál. To znamená, že jsi musel strašně moc odříkat a zažil jsi strašně moc dřiny. A mě by právě zajímalo, na základě toho, že tady mluvíme o nějaké zóně komfortu a diskomfortu a určitého stresu, dokdy je sport podle tebe ta čirá zábava? Nebo respektive, může to být zábava pořád, ale pokud jo, tak co v tom hraje roli vlastně? Protože tady se i bavíme o tom, že jestli jim trenér může něco znechutit, jestli kvůli němu můžou někteří hráči skončit, protože k tomu se váže třeba jeden z těch argumentů proti tomu,
který řekl, myslím, to byl liberecký obránce Ronald Knott, který říkal, že tohle není ta cesta těchto idiotů, teď teda vypůjčuju citaci, kteří si potřebují něco dokazovat na mladých klucích, jsem potkal dost a kluků, kteří kvůli tomu skončili s hokejem, ještě víc. Takže takhle bych jako rozvinul ten dotaz na tebe. Co si o tom myslíš? To může být zábava, nebo jestli naopak je tohle ještě jako cesta, jak to někomu zošklivit? No hele, těch 15 tohle to ti může totálně znechutit. Jako. Já si do dneška pamatuju, teda nebylo trenér, bylo to učitel tělocviku a díky němu mám do dneška takový jako menší trauma, že jsem prostě tlustej. Pořád ještě. Já jsem vážil 70, já jsem na základní škole někdy, tak jsem měl 185 cm a měl jsem skoro 90 kg, prostě takhle stavěný, jak jsem byl. A ten člověk, ač to nebyl trenér, byl to učitel tělocviku, což teda jako je ještě daleko nižší jednotka, to všichni víme, že? Ale tak byl schopný prostě před celou školní jídelnou tě vzít prostě jako za břicho a říct, seš tlustej. Jo. Takže když tě někdo vpálí před hokejovou kabinou, že seš tlustej a že musíš zhubnout a že budeš jíst takhle a takhle. Jo. Ale já se omlouvám, na chvilku mě mutněte, protože my tady máme nějaký trouble s tabletem, protože nemáme správnou pohádku, jo. Tak já se za chvilku vrátím. Dobře, to já chápu, to je zásadní problém. Není maminka doma, tak... No. To je zásadní problém rodičovství, samozřejmě, takže já ti dávám mut. Zásadní. A překážím na Ondru Zamazala, protože Ondra taky přišel s pár zajímavýma poznámkama. Já tady totiž jsem znamenal jednu poznámku od sportovního psychologa, Ondro, jo, a který napsal, že jsem tam nějaké to v úvozovkách píčování, v kabině nikoho nezabije, ale pokud máš přirozený trenérský respekt, nepotřebuješ takhle borce fénovat, trenér má být v tomto věku vzor, když před svými seřenci schazuješ jejich rodiče, tak to není správně, když trénuje moc, nebo moc blbě, tak o kostice už bolí od žáku a tak dále. To znamená, stran těch jako současných poznatků, to sportovní psychologie, je tam samozřejmě spousta věcí, které jsou mimo. Ale na druhou stranu jako se asi to nedá brát tak, že kdyby se každý trenér choval podle poznatku sportovní psychologie, tak já to trošku předávám té jako hyperkorektnosti současnosti, že prostě bychom se asi jako nikam ničeho nedobrali. Jaký je tvůj pohled na tuhle věc? Já jsem přesně tímhle směrem uvažoval, když jsem si celý ten problém probíral v hlavě a je jasné, že každý trenér nemůže být vynikající psycholog, protože to by de facto vyvolávalo nárok, že půlka Česka nebo tři čtvrtě Česka, všichni musí být vynikající psychologové, což pravda není. Platí úplně to opačné, naopak mnohem víc lidí než v současnosti by potřebovalo psychologa navštívit a nějakou medikaci pobírat, jak to vypadá v současné době. Takže psychologie je věc, kterou se ten trenér musí třeba doučovat, někdo je přirozený talent, a zvládá tyhle ty věci, někdo se to musí doučovat a doučí se to do té míry, že může to skloubit v té profesi. Známe všichni trenéry z minulosti, možná i z přítomnosti, kteří zkrátka tu psychologii neovládají. A kompenzují to třeba nějakým jiným přínosem. To je první věc. Druhá věc, když jsem nad tím uvažoval. Stále se bavíme o tom, jak to funguje ve Švédsku, jak to funguje třeba ve Finsku. Což jsou země, kde tohle to je na mnohem vyšší úrovni. Já si třeba vzpomínám na rozhovor s českým hokejovým brankářem Jakubem Škarkem, který vyprávěl o fyzické přípravě, ale vůbec o přístupu trenérů a především o kultuře, která v tamní společnosti vládne. A to je podle mě zásadní problém. Protože to jsou vyspělé společnosti, troufám si tvrdit, vyspělé demokracie, kde všichni respektují autority. A co řekne trenér, to platí. Ačkoliv třeba si můžu myslet něco jiného, tak nikdy toho trenéra před kolektivem neschodím, ale maximálně respektuji jeho rozhodnutí, anebo třeba když to přeženu, tak vůbec neuvažuji nad tím, jestli to, co trenér říká, je správně nebo dobře. Zkrátka jednou je to trenér, je to moje autorita a já ho respektuju. A pokud se tohle naladění v české společnosti, ta kultura nezmění a je otázka, lze to vůbec v Česku změnit? Jsme vůbec my schopni se změnit na tuto úroveň, když to přeženo ještě do extrému, jsme vůbec my Češi ochotni podřizovat se autoritě? Je to náš národní rys? Máme to vůbec v sobě zakódované? Tak pokud se tohle to nezmění, tak pořád budeme sledovat tyhle ty případy, kdy trenér už, a teď já to nepřevádím, například Martina Sloukala, ale kdy trenér nevidí jinou cestu, jak si zjednat respekt, než třeba takovýmhle projevem, do kterého musí zapojit vulgarity a musí do toho zapojit prvky, které do toho nepatří. Protože on si potřebuje vydobít respekt a ten respekt schazují rodiče,
a ten respekt schazují i jeho hráči. Jasně, může to být pokřivená osobnost, může to být člověk, který na té pozici nemá co dělat, protože nesplňuje podmínky, nemá parametry být sportovním trenérem, být trenérem u mládeže, jasně, to je jedna věc, ale může to být trenér naprosto průměrný, nadprůměrný, může to být dobrý trenér, ale zkrátka, pokud ho nikdo nerespektuje, tak to vůbec nefunguje dohromady. A on zřejmě v tu chvíli vidí jinou cestu, než takovýhle emotivní projev, aby si ten respekt zjednal. A ten respekt, to je věc, která musí vycházet z rodiny. To prostě jinak nejde. Respekt si musí děti, ti mladí sportovci, osvojit těch svých prvotních vzorů. A prvotní vzory, to přece musí být rodiče, to musí být rodina, to musí být okolí. A pokud tihle lidi nenaučí ty své potomky, že důležitý je respekt autoritám, samozřejmě přirozený respekt, v situaci, kdy autority pokřivují nějaké základní principy, třeba demokratické, tak se musíme umět zbouřit, ale přirozený respekt autoritám by měl fungovat. A pokud se tohle nenaučíme, tak se tady o Martinovi Sloukalovi a o podobných projevech můžeme bavit za 10 let a jde to úplně na stejno. Já s tebou naprosto souhlasím v tom ohledu, že to není jenom otázka sportu, ale třeba i školství, kdy rodiče zpochybňují autoritu učitelů a kolikrát vlastně nechávají pro hřešky dětí, nebo je v podstatě znevažují a myslí si za to, že ten učitel, což podle mě i funguje v tom sportovním prostředí, teď víc, vlastně, řekněme, směrem osobně k těm trenérům. Chtěl bych se právě stran vůbec toho jako získávání trenérské autority nebo nějakého udržování zeptat jako Vítka a Petra na to, co vlastně musí trenér pro to dělat. Jako, já chápu, že se to asi liší i kolektiv od kolektivu, ale jak vlastně s tímhletím kluci je potřeba pracovat, protože i vy pro ty kluky jste, vy je nějakým způsobem varujete pro život, alespoň doufám, že to tak většina trenérů bere, že to není jenom jako získávání nějakých ambicí a splňování vlastních ambicí, ale že víte, že varujete pro život, že jste pro ně nějaká součást jejich života důležitá. Tak co to vlastně pro vás jako znamená pro to, jak s těma klukama vlastně vycházet? Vítku. No, získávání autority a respektu, to je takový jako hrozně individuální téma, to se nedá říct jako nějak objektivně nebo zobecně. Jednoznačně ten trenér musí být ve svým smyslu jako přirozená autorita. Jo? Nemůže to být člověk, který v životě nikdy žádný společnosti autoritu asi neměl. Musí to být prostě někdo, z koho ta autorita trošku i čiší. To je jedna věc. Druhá věc, pak samozřejmě za mě třeba důležitý je stanovování si některých principů fungování jak toho týmu a právě třeba kultury toho týmu, tak principy pak samozřejmě další, jako na hřišti a tak dále, ale ty principy musí být jednoznačně dodržovaný i tím samotným trenérem. To znamená, pokud trenér bude na hráče křičet v zimě, že prostě vy nenosíte čepici, jako proč to děláte, máte nosit čepici, pak mi tady chodíte nachlazený, tak sám ten trenér, když vyjde ven, tak by měl mít na hlavě čepici. Protože samozřejmě to je podkopávání se autority sebe samýho. To znamená, že to je za mě jako takový jeden základní princip, a to je, že ten trenér se sám musí chovat tak, jak chce, aby si chovali jeho svěřenci. Já se možná ještě krátce vrátím k tomu, co říkal Ondra, protože ta kultura a ta společnost je přesně ten podle mě hlavní problém tady. A bavili jsme se o Skandinávii v hokeji, já jsem měl tu možnost být pár dní na stáži v Americe na prestižních univerzitách basketbalovej. A to je přesně to, co tam, když člověk přijde, já jsem měl ten pocit, že jsem přišel jako trenér, že bych si vzal míč a šel si zatrénovat s těma hráčem. Protože tam vás to okamžitě vtáhne, tam ta kultura je úplně jiná, tam přesně to, co řekne ten trenér, to je svatý a může říct cokoliv. Jo? A to prostě u nás neplatí. U nás všichni, ať je to třeba klub, protože na ně je taky byl jiný tlak, ať jsou to jiní trenéři, ať to jsou prostě rodiče hráčů, diváci, tak u nás ten tlak na ty trenéry a neuznávání právě té autority toho trenéra je enormní. A takže tím pádem vlastně i budování se té samotné autority je o to těžší, protože veškerý vlastně okolní vlivy mu tu autoritu taky podkopávají. Takže pokud si ji podkopává ještě on sám, tak to je samozřejmě sebevražda. Petře, mě by zajímalo, jak to vnímáš ty?
Tak já jednak hodně souhlasím právě s Vítkem ohledně toho vlastně podkopávání té samotné autority tím, že neplním to, co po svých svěřících chci. Navážu na to, že hodně k tomu dopomáhá i pokud pod nich chci nějaký konkrétní cvičení nebo nějaký konkrétní aspekt, prostě aby mi předváděli na tom hřišti a jedno, jestli je to fotbal, hokej nebo basketbal, tak pokud jim předvedu, že jak, jakož ten trenér to zvládnu, tak i to poměrně dost pomáhá k získání toho takového toho přirozeného respektu, především u těch mladších, protože přece jenom oni si říkají, proč bych to měl dělat já, proč bych to já dělat neměl, a pokud to zvládnu já jako trenér, tak vždycky je to pro mě jenom plusový, když to ty děti vidí. Druhá věc je, že třeba u těch úplně nejmenších, tak je potřeba jednak teda samozřejmě vycházet s těma rodičema, což pomůže i v očích těch dětí, ale důležitý věc je, že konkrétně u té kategorie třeba U6, se kterou mám osobní zkušenost, tak ty děti přece se vám asi chtějí povídat. Chtějí se vám povídat, chtějí se vám pochlubit, jaký měli známky ve škole, chtějí se vám pochlubit, že mají kamaráda, který udělal tohleto a tohleto, a že já třeba něco učím na tréninku a on to ukazoval kamarádovi a ten kamarád to taky udělal, tak jestli může přijít na trénink a takovéhle věci. A ten člověk prostě jakoby nemůže říct tomu dítě, ale mě to nezajímá, pojď trénovat. Jak mi to řeknete pětiletýmu, šestiletýmu klukovi, tak řekne tomu to jednou, dvakrát a přestane za vámi chodit, řekne mamince, že ho to nebaví a už ho na tréninku neuvidíte. A svým způsobem se to asi lze aplikovat i na ty starší, že prostě brát ty svý svěřence nejenom jako fotbalistu, jako hokejistu, jako prostě člověka, který mám na starost hodinu a půl na tréninku nebo hodinu, ale prostě brát v potaz i to, že ty kluci dneska prostě budou hrát ty počítačové hry. Budou chodit s holkama v 15, 16 letech. A brát v potaz, že mají i nějaký prostě život mimo to a zkusit nejenom na ně křičet a hele, já jsem tady ten nejlepší, já tomu rozumím, já jsem ten fotbal hrál, nebo ten hokej hrál a podobně, ale zkusit s nima být do určitý míry i trošku jakoby kamarád. Pokud to samozřejmě, dokud to ta kabina nebude nějaký způsob zneužívat. Honzo, povýšile. Pojď mi říct, nebo já myslím, že se tady dotýkáme už jako filozoficky toho, že se nám tady i na základě tohohle incidentu otevřela nebo může otevřít debata vůbec o tom, jak to vlastně jako ve sportu chodí, což třeba spousta lidí doteď jako nemusela vědět, a zároveň i o tom, jako jakou máme představu o tom, jako kde je hranice zdravé motivace, kde už jako je zase něco jiného. A na druhou stranu ještě to tak komplikovaný v tom, že přesně jak jim Martin Slouka říkal, vy hrajete nejvyšší soutěž a na základě toho už byste se jako měli nějakým způsobem chovat a sledovat nějaký výsledky. Ale samozřejmě pořád taky říkáme, že sport není jenom jako o tom, jako ty výsledky jako se na ně upnou, ale mít jako něco do života, ale jako asi to nejde jako vždycky najít tu zlatou střední cestu. Nebo jde? Hele, asi jde, asi vždycky jde najít tu cestu tím stylem, ať už od toho hráče nebo od toho trenéra, do toho, jakým způsobem tě nastaví ten trenér. Jo? Ten trenér je v podstatě, já to vidím na příkladu kouče Poumena, což je trenér Michaela Phelpse. A on se vlastně stal členem jeho rodiny v podstatě. On mu jako téměř nahrazoval tátu, jako dělá dědečka jeho děte. A na tom je to extrémně dobře vidět. Ten coach, ten trenér tě vlastně nastavuje další jakoby směrování tebe v té kariéře. On tě může posunout neskutečným způsobem do profesionálního sportovce v těch 15, 16, už tebe vlastně dělá profesionála. Ale pořád ještě jakoby s tebou dokáže jednat relativně normálně. A nebo s tebe ve 12 udělá profesionála nebo a zničí tě. Jo. Takže to je jakoby strašně jako ta cesta je hrozně komplikovaná a když trefíš špatného trenéra, tak tě může zničit. Já nevím, vyprávěl to, myslím, že Marek Matějovský nebo někdo takovýhle na bezfrází, kde vlastně jeden trenér mu dokonce řekl, ty už v životě fotbal nehraj, ty na to nemáš. Jo, jako tohle mi říct trenér, tak já se seberu a odejdu z toho tréninku rovnou. Jo. Takže ten trenér tě prostě
je další jakoby z těch. A tím se dostáváme k tomu, že vlastně tady v Čechách je obecně špatně nastavený fungování těch trenérů, to vzdělávání trenérů. Pokud vím, tak myslím, že na Českém rozhlase to bylo, tak se někdy v zimě řešilo, že biatlonisti nemají dostatek kvalifikovaných trenérů. Je tam vlastně učejí, jako, že trenéry tam dělají rodiče. To je prostě evidentně zase další špatně, protože prostě nestudovaný trenér aspoň trochu tě může zase zkazit. Jo. Ta cesta je vždycky hrozně, hrozně komplikovaná. Já jsem celý život měl vlastně štěstí na to, že jsem potkával velmi dobrý trenéry, anebo jsem si už to potom dokázal nějakým způsobem řídit sám pro ty tréninky. Což teda není někdy úplně správně, protože přeci jenom sám se jako máš tenhle zase trošku jako ulevovat, že jo. Ale vždycky musíš mít to štěstí, že potkáváš ty správný trenéry, protože jeden trenér tě může posunout takovým způsobem, jako ten druhý tě může jako zničit na druhou stranu. A ta otázka je pak jako strašně filozofická a zase záleží na rodičích, na škole, na okolí toho dítěte a dalších faktorech. Ondro, ty samozřejmě si během své jako novinářské dráhé kariéry potkal spoustu vlastně trenérů profesionálů. Dokázal bys se nějak zamyslet nad tím, jaký dojem na tebe udělalo vlastně to, jakou práci nebo jakou vizi oni mají? Protože pracují s kolektivem, mají zaplaceno za to, že dosáhnou nějakých výsledků, ale pořád pracují s lidmi a to s různými lidmi. Takže dokázal bys nějakým způsobem zhodnotit to, jestli si vlastně o tom jejich jako počínání nějak jako přemýšlel, jak jakoby víc? Podpořím Honzo, to už je vysoce filozofická, možná dokonce metafyzická otázka v tom případě. A samozřejmě člověk i z té pozice novináře, to znamená pozorovatele, ať už blízkého nebo vzdálenějšího, poznal různé typy trenérů. A zase, když jsem uvažoval nad případem Martina Sloukala, tak mě napadl Vladimír Růžička, starší tedy, dnes trenér hokejový, bývalý vynikající hráč. A pokud by někdo jeho projevy vytáhl na veřejnost, tak to si troufám tvrdit, to by přesáhlo tak o 50% to, co říká Martin Sloukal, možná o víc, o 100%. Každý trenér prostě pracuje jinak a speciálně ve vrcholovém anebo už v profesionálním sportu, tam už je to zkrátka nastaveno tak, že buď vám trenér konvenuje a jste ochotni pod ním pracovat, jste ochotni snášet třeba i křik nebo vulgarity, což evidentně někteří svěřenci Vladimíra Růžičky musí umět snášet to, anebo to úplně vypouštět, anebo zkrátka ne a musíte se posunout do jiného klubu. Tam už je to otázka toho, jak se vyvíjí profesionální kariéra. U těch dětí nebo u mládeže, tam to samozřejmě musí fungovat trošku jinak a tam, troufám si tvrdit, by měly být vyvážené obě složky, to znamená jak trenérská, tak i lidská, charakterová, psychologická. Zkrátka, jak to spojíme do nějakého balíku, trenér si troufám tvrdit, nemusí být tak vysoce erudovaný v otázce taktiky, samozřejmě musí znát základy, to já netvrdím, že ten trenér nemůže znát základy, musí, včetně stravování. Teda tolik populárního témata je vidět, že Martin Sloukal zavedl novou agendu a to, jak se sportovci mají stravovat. Tvarohárna a myslím si, že tam je spousta věcí, které je dost lidový v našich slovnících. Je to ano, ano. A takhle jako. Takže tohle samozřejmě ti trenéři ovládat musí a zase navážu na Vítka, že zřejmě je nedostatek erudovaných trenérů a to už bychom se zase pouštili do nějaké celospolečenské debaty, protože to souvisí s tím, jak je naše společnost nastavena. Když si zase vezmu kruce pomoc skandinávských zemí, kde sleduju detailně hokej anebo florbal, který je ve Švédsku velmi populární na úrovni, nebo lehce jenom pod úrovní hokeje a fotbalu. On zapovíčil se bál, že budeš ten florbal sem tlačit. Ano, ano. Už to bylo off record. Tak tam to funguje tak, že zkrátka ten systém společnosti je nastaven tak, že rodiče nebo vůbec ti lidi se můžou věnovat sportu i jako trenéři, nebo jako vedoucí týmu, nebo jako členové organizačního štábu, protože zkrátka na to mají čas, chodí do práce normálně na 8,5 hodiny, mají dostatečné peníze na to, aby uživili svou rodinu klidně i 5-6 členů a můžou se věnovat i svým dětem mimo volný čas. A je jasné, že z téhle uvozovka konkurence nebo z takového portfolia lidí vždycky potom vypadnou někteří, kteří se budou věnovat té trenéřině a těch lidí je dostatek. U nás s ohledem na ekonomické podmínky a všechny tyhle ty faktory, které jsem naznačil, je to samozřejmě mnohem složitější. Takže trenérů je málo a trenéři nejsou zaplaceni, ale to
podle mě už není otázka téhle debaty, protože bychom se mohli bavit o jakémkoliv oboru. Takže to samozřejmě je důležité, aby trenér měl vizi, a pak se to rozpadá na to, jaký je trenér osobnostně, charakterově. Osobně. Jestli je to bouřlivák, jestli je to člověk, který umí přetvrdit, jestli je to naopak psycholog, který na ty hráče působí trošku přes jejich slabé a silné stránky, a pak už je to rozkastované opravdu podle toho, jaká je osobnost. Takže bych si netroufal vůbec nějak zodpovědně tvrdit, jaký má být trenér, jakou má mít vizi. Zkrátka je to práce s lidmi, jako v každém jiném oboru platí to, že ti lidi spolu musí vycházet, musí nalézt společnou cestu, a pokud to nejde, tak to některá strana odnese. Buď jde pryč hráč, nebo trenér. Já když se teda vrátím spíš tomu, co jsme, nebo co by mělo být předmětem tohohle podcastu, což je trénování spíš mládeže a debaty o těch, řekněme, způsobech a nějakých cestách, tak já si totiž pamatuju, právě protože můj syn hraje hokej, tak si pamatuju zápasy s týmem, ani nebudu říkat s jakým týmem, a bylo to ve druhé třídě. To znamená, bratru nějakých 8 let bylo těm hráčům, a viděl jsem, že na té protější střídačce se děje to, že když nějaký hráč jako nesplnil pokyn toho trenéra, což ještě řekněme si v 8 letech jako se úplně nedají hrát schematické věci a nacvičené akce, tak ho normálně vzal za ty jako hokejové kalhoty, ho držel a normálně ho kopal do zadku. A já jsem byl úplně v šoku. A na to koukali ty rodiče. A pak jsem si teda vzpomněl na jednu věc, kdy náš trenér basketu před sezónou vždycky seděl s rodiči a říkal, může se stát, že na ně občas budu hnusnej. Může se stát, že na ně občas zakřičím. Může se stát, že z toho občas budu špatný. Ale nikdy to nedělám, protože bych jako na ně chtěl být a priori hnusnej, ale protože jsem prostě jako žloucí trenér, občas cholerik, ale prostě myslím to s ním dobře a budu je mít rád. A naši to jako věděli. A vlastně do toho vůbec nezasahovali. I když věděli na těch zápasech, že nás třeba řve a že třeba ten jejich chlapeček zrovna prožívá něco nepříjemného. Ale přijde mi, že samozřejmě některý rodiče můžou mít pocit, že své dítě těmhle tomhle nechtějí vystavit. A na druhou stranu ten trenér přece s nima taky jako může komunikovat. A já zase vím, že jsme tady ve strašně komplikovaný jako situaci toho, že se tady potkávají nějaký světy. Ale Vítku, když se jako dostaneme k tomuhle, jako jak se může trenér jako občas zachovat ke svým seřencům. A já třeba vím, že kdybych měl trenéra, o kterém vím, že kope mé dítě do zadku, tak s tím budu mít jako asi dlouhodobě problém a budu to nějak jako řešit s vedením toho klubu. Případně budu zpochybňovat, jestli takovýhle člověk jako u dětí vůbec má být. Takže bych se snažil jako něco jako takového hledat. Abych to jako dokončil a dal ti teda otázku. Jak je vlastně důležitý nastavení toho trojúhelníku jako vlastně klub, trenér a rodiče v tomhletom, jako v tom tématu vedení jako mládeže? Jasně. To, co jsi vlastně naznačil, tak to je to, co by se mělo dít před každou sezónou, a to, že vedení klubu, trenér a rodiče těch hráčů by si měli prostě sednout a jasně si před tou sezónou, ideálně pokud je to třeba klub, kam zrovna přijdou nově příchozí, nebo je to žák, který přechází do dorostenské kategorii, to znamená, jsou tam nějaký změny, ať už tréninkový, nebo prostě jakýkoliv jiný, tak by si tadyhle ty věci měli vyjasnit a předem by si měli říct jednak přesně tu týmovou cestu, to je jedna věc a velice důležitá, pak samozřejmě ale individuální cestu každého hráče, protože jedna věc je týmová cesta, která má nějaký cíle, prostě, ať je to prostě jedna sezóna, ať je to nějaký cyklus, prostě, ale pak je individuální cesta jednotlivých hráčů, a to je kam za nějaký krátkodobý a dlouhodobější cíle, kam toho hráče směřuju a kam chci, aby se dostala, protože s každým tím, každý ten hráč je na jiný úrovni, takže s každým mám trošku jiný plány. Takže tadyhle ty věci se jakoby vyjasnit, říct se dopředu a i říct, jak vlastně to mužstvo je vedený, respektive bude vedený a jakým stylem. A protože pak to předchází tomu těm případným problémům, že já ten trenér udělal tohle z toho a okamžitě tam jdou rodiče, protože když to řeknu prostě předtím, tak tadyhle z toho jako vidím problémům předchází. A nicméně, co se týče jakoby toho vedení za mě, tak přesně se to odvíjí od té stanovené cesty. A já to jenom dám ještě například přesně, proč se tady debatujeme, to je ten příklad trenéra Sloukala, a to je to, že za mě, nebo na mě to působí tak, že oni, jednotlivci, ale i ten tým, jednoznačně z té cesty, kterou měli stanovenou, sestoupili a dostali se do pozice, kdy prostě on je potřeboval nějakým gestem nahodit zpátky. My můžeme diskutovat, jestli to gesto bylo moc nebo nebylo,
v některých jako samozřejmě věcech asi bylo. A nicméně je tady otázka toho, jestli ten trenér takhle jedná dlouhodobě, anebo je to přesně nějaká krizová komunikace, nějaký krizový stav. Jo, takže pokud je to krizová komunikace, tak za mě je to v pořádku, nebo nechci říkat v pořádku, ale je to nějaký způsob, jak se navrátit na tu cestu zpět. Pokud je to dlouhodobá spolupráce, tak je to samozřejmě špatně. Ještě se zeptám Petra, než vám dám poslední otázku, všem stejnou. Petře, když jsme se dotkli těch výživových věcí, tak je to věc, která vlastně spadá do kompetencí trenéra, nebo to je spíš už nějaký bonus, kdy... Já nevím, mohl se tomu věnovat jako studijně, mohl projít nějakým kurzem, anebo prostě do toho nějak pronikl a má pocit, že těm svěřencům vlastně nějaký výživový plán je vlastně potřeba dát. Jak to třeba vidíš ty jako stran vůbec jako výživy u už dospívajících sportovců? Jednoznačně by to nějaký základ každý trenér na této nejvyšší úrovni jako extraliga dorostu je, by měl mít. Jestli by měl trenér skládat jídelníček pro 15-letého kluka, který prakticky aspiruje na profesionální kariéru, to si nemyslím. Musí mít základy, ale neměl by to mít, a určitě neposkládá jídelníček pro celý mančaft v 8-minutovým emotivním proslovu. Jako, to je nesmysl. A na tohleto, vlastně, tohleto by se mělo řešit už před tou sezónou. A vlastně, právě jak říkal Vítek, jak se nastavují pravidla, tak by se měly nastavit pravidla vlastně úplně na všechno před tou sezónou. To znamená, jestli chce nastavit jídelníček, tak proč takovej, jak takovej, kdo mu doporučil, kdo ho sestavil, jestli to s tím, jaká bude kontrola toho jídelníčku třeba konkrétně a spousta takových věcí. A pokud bych se ještě vrátil vlastně k tomu jeho proslovu, tak je taky otázka vlastně u těch věcí, které vlastně těm svým svěřencům vytýkal, že se dva měsíce váleli doma a podobně. Měli nějaký nastavený tréninkový plán během té karantény? Komunikoval s nima trenér, nebo asistent trenéra, nebo někdo z vedení s tím, jako kam, jestli ten plán plní, nebo ne? Je tam spousta otázek, který nikdo z nás nezná. A jestliže ty kluci měli prostě tréninkový plán, na celý ty dva měsíce, jestli mu třeba posílali každý týden a nikdo z nich ho neplnil. A pak mi pak poslal SMS-ku, bolala mě achilovka, nemohl jsem trénovat, promiň, bolala tě achilovka, jasně nemůžeš běhat, ale můžeš jít do postelny dělat vršek. Můžeš si domů zacvičit vrchní část těla třeba. Jako ten člověk, který v 15 letech aspiruje na nějakou profesionální kariéru, tak by měl, ne že musí něco vědět a dělat sám pro sebe, ale s tím trénerem komunikovat a alespoň plnit to, co má nastaveno. Pokud to ty kluci neplnili, pak právě nějaký takovýhle pohovor asi musel být potřeba, ráznější. Pokud neměli nic ani nastaveno od toho trenéra, pak je i směrem od toho trenéra tady to absolutně nefér, pokud pouze spolíhal na to, že ty kluci, že dnešní kluci v 15 letech, když jsou doma, že si všechno zjistí a budou všechno dělat sami podle sebe, to je absolutní nesmysl. Takových 15 kluků možná je 20-30 v republice. Možná. Jasně. Dobrá, takže když bychom to měli nějak uzavřít, pánové, já strašně moc děkuju za vaše jednotlivé poznatky. Myslím si, že jsme se dotkli, ano, jak říkal Ondra Zamazal, až trošku metafyzických témat, ale zároveň od každého z vás přišly poznatky k trénování, k přístupu k mládeži a ke sportu jako takovému. Takže za to vám strašně díky. A abychom to jako vlastně uzavřeli, protože jsme samozřejmě se i částečně odklonili od toho, že jsme řešili jenom incident v kabině techniky Brno a Martina Sloukala jako trenéra. Ale abychom to jako se vrátili kruhem, tak mě by zajímalo, jestli teda vlastně považujete to, co se jako v té kabině jako stalo jako v rámci sportovního kolektivu, protože podle mě byla, jako, když to vykopnu za sebe, hlavní ta message, jasně, že tam zazněly věci, které jako nebyly úplně korektní a úplně v pořádku, ale message pro ten tým v rámci sportovního kolektivu mi přišla jako v pořádku. A jestli byste, a to tím bych to chtěl uzavřít právě, jako rodiče byli v pohodě, kdyby Martin Sloukal vedl vaše, řekněme, dospívající dítě. Díky za poslední vklady, začneme u Honzy Povýšila. To je osobní problém s Martinem Sloukalem, protože já jsem se s tím člověkem setkal v několika diskuzích a považuji ho za rasistu a totálního magora. Ale takže okay. ani omylem, prostě Martin Sloukal by moje dítě v životě nevedl. To je jiná otázka. Nicméně to, co se stalo v té kabině, já tam vidím chybu v obou dvou, jak té kabiny, tak toho trenéra. Jestliže s nima nedokázal dva měsíce komunikovat
a nedokázali udržet u toho, aby něco dělali, tak je to i vina jeho. Jo, trenér Mourinho se staral o svoje svěřence, i když jsou to dospělí chlapy. Tady vidíme ten příklad, že prostě někdo to evidentně nezvládá, ať už ta kabina, ať už ty kluci, nebo ten trenér. A něco tam asi je špatně. Jo? Jakmile v kabině něco špatně, musí to řešit trenér, buď to tak. Nebo asi nevidím jako jiný způsob. Já se mu na jednu stranu nedivím, že takhle vycáknu. Mm-hmm. Za mě je to relativně jako normální, měl jsem odpustit některé ty poznámky, to všichni víme, nicméně to je prostě Martin Sloukal, bohužel, ale jako pokud je v té kabině něco takhle extrémně špatně, že prostě dva měsíce kluci nic nedělají, tak si to naprosto zasloužili. Jo, samozřejmě, kdyby to byl Vladimír Růžička, tak dostanu naloženo ještě jako stokrát víc zase. A daleko zprostějiš. Dobře. Honza Povýšil, díky ti za tenhle ten závěrečný návrh. Díky. Ondra Zamazal. De facto jenom podepíšu to, co už tady bylo řečeno, a navážu na Petra, že nikdo z nás nezná pozadí celého případu. Těžko dokážeme rozlišit, jestli to byl mimořádný projev opravdu jednou za čas, anebo jestli je to pravidelně. Pokud by to mělo být pravidelně, tak bych nechtěl, aby Martin Sloukal vedl mého syna nebo mou dceru. To každopádně. Ale třeba i s ohledem na to, že znám své děti a vím, co na ně platí a co na ně neplatí, nebo co by na ně mohlo platit. Každý typ je jiný a zkrátka někomu sedne takovýhle trenér, potřebuje ho, někdo potřebuje přátelštější, kamarádštější přístup. Už jsem to jednou naznačil, doufám, že celá tahle kauza zase rozdmíchá nebo pomůže celospolečenské debatě o tom, jak se u nás vychovává mládež, anebo jak se u nás trénují děti a mládež, ať už je to na rekreační úrovni, nebo jsou to potenciálně kandidáti profesionálního sportu. A troufám si tvrdit, že projev Martina Sloukala se dostane na úroveň Ivánku Kamaráde, anebo třeba v seriálu Okresní přebor, legendární Boža Zengl v podání Ivana Trojana. Já když jsem slyšel Martina Sloukala, jak jsem si hned vzpomněl na Ivana. Když nastoupí Metráček, dostaneme na Fráček, taky de facto říkal hráči, že je tlustý, ale to samozřejmě bylo na úrovni Okresního přeboru a je to autorská licence, byť tedy velmi, velmi dobře kopírující to, jak to chodí ve výkonnostním fotbale. A já bych už se s tím dokázal žít. Tohle video, tenhle projev bude žít svým životem ještě nějakou dobu, ale pokud to splní ten účel, že se o tom budeme bavit víc, že třeba rodiče se víc zamyslí, že třeba ti mladí sportovci se víc zamyslí nad tím, kam to chtějí dotáhnout, tak si troufám tvrdit, že to splnilo účel. A ještě navážu na Honzu, procházel jsem si taky twitterový účet Martina Sloukala a tam bychom se rozhodně názorově ani lidsky nepotkali spolu, to je jasné. S tímhle tím asi naprosto souhlasím, je to taky podle mě světonázorově někde jinde, než bych si já představil, aby třeba smýšlel můj nebo trenér mých dětí. Na druhou stranu pořád doufám, že třeba dokáže odosobnit své politické názory a vidění některých věcí při vedení mládeže, i když se to jako může stát jako nějaká jako spíš řekněme utopie, ale nebo jako nějaký ideál, ale rád bych byl, aby to tak nebylo. A na vlastně pány s trenérskou praxí Petra a Vítka mám otázku spíš tak, jako jestli teda vlastně to lidsky chápete, stotožňujete se s tím, anebo jestli byste třeba tu situaci vy spíš řešili jinak, Petře? Já osobně bych řešil jinak. Já jsem spíš klidnější člověk než emotivnější, takže nějaký prostor bych si určitě připravil, kdyby teda došla tu situace, že by přijdu dva měsíce zanedbaný kluci do kabiny. Ale neřešil bych to takhle radikálně, jako to řešil pan Sloukal, určitě ne. A hlavně, co bych teda chtěl ještě dodat teda na závěr, teda, že já si moc nedovedu představit, že bych klukům dovolil, aby si v kabině něco nahrávali. Jasně, jo, protože co prostě se stane v kabině, zůstane v kabině. Přesně tak, to prostě, jako nevím, ať se napíšou poznámky, napíšou jim poznámky na tabuli, které tam prostě budou 14 dní viset, nebo něco, aby to viděli každý den. Všichni známe, jak všichni lepí motivační hesla na zdi v kabinách a podobně. Ale jako nechat si dobrovolně nahrát prostě od 15-letých sportovců projev v kabině, kdy vím, já jsem myslel, že nechceš pratku. Já jsem to na jazyku, ale nechtěl jsem to říct na rovinu. Ale prostě kdy vím, že já jsem emotivní člověk a vím, jakým způsobem prostě tohle ty věci řešit. A nechat se to nahrát od 15-letých svěřenců je prostě něco neuvěřitelného. A ve finále na tuto situaci si hlavně tímhle
přístupem navařil sám prostě. Mm-hmm. No a tak závěr od Vítka Petráka, jak to jako trenér a člověk s trenérskou zkušeností vnímáš ty teda, abychom to uzavřeli? Já si to nedovolím absolutně soudit, protože k tomu nemám vesměs žádný jako dlouhodobý informace, pana Martina Sloukala neznám, takže to absolutně nechci soudit. A pokud bych se ocitl v jeho roli, tak si tadyhle ten projev ve svý kůži dokážu představit. Pravděpodobně bych se nezaubíral tím konkrétním směrem, co jsou ty diety a výživový poradenství a tak dále. A nicméně dokážu si to představit, protože vím, že s těma hráčema bych dlouhodobě pracoval na tom, na té sebepřípravě, na tom, jak mají fungovat, jak se mají o sebe starat a tak dále. To znamená, pokud bych po třech letech, po dvou letech, co třeba s těma hráčema jsem, a přijde mi takáhle situace, kterou oni jednoznačně nezvládnou, já bych teda pravděpodobně s nima komunikoval během té krize, a oni by přesto takhle přešli, tak si dokážu představit, že bych měl takovýhle nebo podobný projev, nemůžu říct takovýhle, některé věci bych tam pravděpodobně nezmínil, nicméně projev podobného ražení bych asi měl také. Dobře, pánové, myslím, že jsme se dotkli zajímavých aspektů práce s mládeží a výchovou mladých sportovců, ať už se týká osobní odpovědnosti a kdy nějakým způsobem vyžadovat, ať už se to týká vůbec role rodičů a nějakého vedení v rodině a uznávání autorit a určitých hodnot, ať už se to týká osobního přístupu a volby nějaké cesty komunikace mezi rodiči, trenérem a vůbec se směřováním a filozofií klubu obecně. Ať školiv se to zdá, že to je vlastně jednoduché, dá se to odsoudit, přijde mi to pozitivní nebo negativní, tak se v tom podle mě snoubí spousta rovin a já jsem strašně rád, že jste každý nějakým způsobem přispěl do téhle debaty a doufám, že si z toho posluchači něco třeba odnesli, na čím se zamyslet. Každopádně vám všem moc děkuju za váš čas a za váš přínos do téhleté neúplně jednoduché a černobílé debaty. Díky moc. Děkujeme, díky. Ahoj. Taky díky. Díky. A samozřejmě vám posluchačům díky za pozornost a jenom připomínám, že naše podcasty najdete na webu čtsport.cz, v aplikaci Spotify, na SoundCloudu, na kanále YouTube, v dalších podcastových aplikacích. Tohle to byl takový speciál a samozřejmě vás zvu i k dalším tematickým dílům našeho podcastu fotbalu, americkému fotbalu, basketbalu, cyklistice a nebo během sezony i biatlonu. Takže díky, mějte se fajn a u nějakého dalšího podcastu naslyšenou.